se odpoledne i na základní uměleckou školu v České Lípě a aby se nám odpoledne neprogramovalo jako pozdního večera, protože nás čeká bohatý program, pozvu už rovnou k nám na pódium prvního vystupujícího, jimž bude soubor z obcových Létem. Ve složení Šimon Kaplan, Adam Boreš, Kristýna Pilnajová, Vilma Juřicová, Pavla Pešková, Andrea Martinková a Eliška Faltová. Tito lidé vystupují pod uměleckým vedením paní učitelky Michály Nelhanzové a zahrají nám celkově tři skladby. První z nich bude Stick Dance od Michaela Pretoria a pak bude Thousand Dukaten in Sack od Tilmana Susata a na závěr od Claude Gervaise Galard de la Guerre. Soubor z obcových Létem pod vedením paní učitelky Michály Nelhanzové. Thank you.
vychází soubor Dobřovský Vlatelný pod vedením paní učitelky Michaely Nehanzové a nastoupí další diskutující, bude Jan Stejská. Ten vystoupí na klavír se dvěma skladbami, jednou klasickou od Frederika Chopina za svým výstranou jenom Emo a dále druhou známou melodii z filmu La La Land od Justina Hurwitze v aranži Radima Lenharta. Jan Stejská. Nyní vystřídá zpěv, a to zpěv Magdaleny Jelínkové ze třídy paní učitelky Aleny Hellerové. A Magdalena Jelínková nám zaspívá Uspávanku se studánkou od Jiřího Pavlici. Thank you.
tentokrát v šákovském provedení a bude to Jiří Glaser, který nám zahraje Bolero od Bartolomeo Galatoida. Vezmeme si ještě jeden nástroj, který v těchto prostorách zní naprosto skvěle, a to budou housle. Na housle nám zahraje ní Irenka Berglerová za klavírního doprovodu paní učitelky Hany Řeřichové a bude to Allegro moderato opus 35, první věta od Oskara Reitinga. Thank you.
pomocí přijdou klasické kytary a bude to nejenom solová kytara, ale celý soubor Golden Strings pod vedením paní učitelky Zdenky Angelicové. A tento soubor vystupuje ve složení Viktor Balloon, Adam Kupárek, Vojtěch Žák, Jiří Glaser, Dominik Hellinger a Hrvá. A zahrají nám taktéž tři skladby. Moliana Krajníka, Espanoletu číslo 1, od Vladimíra Kostky, Rondo, pak anonymní nebo argentinský tanec, kde je autor anonymní s názvem Milonga. A to bude od nich pro dnešní odpoledne všechno. Takže kytarový soubor Golden Strings.
16 dní, představuje se nám vodu. A to má další maso, které bude patřit opět zpěvu. Tentokrát bude, teď vám přijde opravdu, ale nebude to pročkalina skrze stojí, ale mezi horami. A nezaspívá ji Amálie Novotná, nýbrž Ela Hrušková, do školy společníku, a doprovodí ji paní učitelka Alena Helerová. A to byste určitě nevěděli, na co ji doprovodí. Takový nástroj ještě ne. Bude s ní zpívat. No, tak to bych nečekal ani já, protože to bude jiný nástroj, tak to si necháme ještě na to další číslo. Teď bude s Elou Hruškovou zpívat sama paní učitelka Alena Helerová. Takže lidová píseň mezi horami, Ela Hrušková a Alena Helerová. Představí opět housle, udání tentokrát Konstantina Perlblera za klavírního doprovodu paní učitelky Hany Řezichové. A Konstantin Perlbler nám zahraje Allegro Josefa Fioka.
housle v podání Konstantina Berglera z 5. ročníku od paní učitelky Martiny Bačové. A nyní se nám nachystá na pódium soubor s příčným chlebem, bude to kvartet příčným chlebem, a zahraje nám valc od Bernda Lochse. Valc je charakteristický tím, že není na čtyři, je na tři. A ten valc je charakteristický kromě toho tím, že se jmenuje 4-4, což znamená vlastně jako buď čtyřky, anebo že je právě pro čtyři, protože ho bude hrát právě kvartet. Takže Johana Švejnohová, Aneška Kiršnerová, Simona Muzimová a paní učitelka, která to působ podvede, Michála Milhanzová. Valc 4-4. Favorita Daniela Forta. Thank you.
Kytaru nám vystřídá klavír v podání Lidie Kreisingerové z 5. ročníku a ta nám zahraje píseň River Flows in You od Irumi. Přístavní ulička, takže Lidie Kreisingerová a paní učitelka Alena Hellerová na ukulele. Thank you.
Přenese Petra Nechvihodová svým houslovým vystoupením opět za doprovodu klavírního paní učitelky Hany Řeřichové. Ruská fantazie Leo Portnoffa a Petra Nechvihodová. Thank you.
Paní učitelce Hančincové. A poslední kytarové solo bude patřit komu jinému než Viktoru Balounovi, který nám zahraje preludium číslo 1 Pila Lobose. Thank you.
naší základní umělecké školy. Další vystupující bude Johana Horánková, která již u nás své studium ukončila. Začala své studium na konzervatoři v Plzni, ale z nějakého důvodu se nám velmi ráda stále vrací a koncertuje s námi na našich koncertech základní umělecké školy. Johana Havranková hraje na klarinet, je původně ze třídy pana učitele Pavla Hryce a za klavírního doprovodu paní učitelky Hany Řeřichové nám zahraje koncert S-dur pro klarinet, první větu od Jana Evangelisty Kožova. Thank you.
nyní budou poslední dvě čísla. Budou to čísla souborová a první soubor je klarinetové kvarteto, ve složení právě Johana Havránková, pan učitel Pavel Hrinc, Matyáš Kecek, kteří přijde klarinet, a pak Robin Poňák, bas klarinet. A zahrají nám tradicionál vozíčku Kevy Leď a klarinetovou anonymního autora. Klarinetové kvarteto s vedením pana učitele Pavla Hrince. A Josef Pels.
a zahrajte nám poslední věc skladby z dnešního koncertu Růžového Panthera od Henryho Mancinyho a poté Ameriku od Leonarda Bernsteina. Takže tady je to takové saxofonové Winterfell pod vedením pana učitele Josefa Trance. Thank you.
pánové, tím to nám dnešní koncert krásně uzavřelo. Pokud se vás dnešní koncert líbil a chtěli byste se na nás podívat i při nějaké jiné příležitosti hned zítra, u nás na Zušce budou dva slovenské pěvecké koncerty v 17 hodin, jeden Vládi Vaškolové a druhý Vládi Vaškolové. A poté tento týden bude velká akce, bude večer s jazzovou farmou úplné ve čtvrtek, od 5 hodin na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka na otevřené scéně, kam jste všichni samozřejmě zvání, vystoupí celkově 3 big bandy a jedna jazzová skupina profesionální jazzmenů, takže bude se určitě na to těšit. A já teď předávám ještě asi závěrečné slovo organizátorům Tvoříme duši. Děkuju za pozornost.